Dobrý den. Práce šlechtí. Dobrý nápad na neděli. Tak jo, začnu něco dělat. Mám tady mačetu. Tramoltinu. Jak bych to řekl? Pokud si ji pořídíte, ta malá délka je asi v pořádku. Velké mačety u nás jsou na nic. Nemáme tady cukrovou třtinu a tráva se dá sekat mnohem lépe než nějakou blbou mačetou. Takže mačeta u nás má omezení, myslím tím tovární mačeta, dosti omezené. Moje mačety to byly v podstatě nástroje, které kácely stromy. Neplést si s tovární mačetou. Tohle je takové, na větve, možná. Takže i ten vybrus odpovídá tomu, co se od ní čeká, prostě žádná sláva. Tady se nedá z toho nic moc vymyslet. Trochu obnovím to ostří. Tady prostě ty základní jakosti, bohužel, je to tenké, středně tvrdé. Žádná sláva z toho nebude. Takže naostříme a hold to bude muset stačit. Takže jdu na to a ukážu za chvilku. Tak, mačeta je naostřená. Metoda Javes, žádné velké sraní. Mačeta není určená, tahle ta klasická tovární, není určená na sekání tvrdého dřeva, na to prostě zapomeňte. Čerstvé nějaké větve na rostoucím stromu v pohodě. Tam bych neviděl problém. Je tam teď čočka ode mě, takže ten klínový brus jsem dal do háje, trochu jsem to zvýšil do větší řezivosti, ale je to rychlá metoda, šup šup. Standardně pásovka, to znamená, že v základu takhle vezmu ten klín, jak potřebuju, dám to napříč, udělám konvex tím, že to je prohlé a zpátky smírek, smírkovací kostka, pod stejně, hotovo, doostřeno, takže žádné velké sraní, je to jenom prsovní mačeta. V podstatě na takové ty křaky všelijaké, co rostou na zahradě. Nečekejte zázraky, tohle prostě není sekáč. Jenom mačeta. Takže hezký den, ať slouží.